Dnešní téma způsobové sloveso must. Vítejte u angličtiny s Marcel. Must, muset. Vidíme, že tvoření nám nedá moc práce. Tvar must je pro všechny osoby stejný. A hned za ním je sloveso bez tu. Například I must go, you must go a tak dále. Opis utvoříme pomocí have to. I have to go, you have to go, he has to go. Pomocné sloveso have musíme přizpůsobit podmětu a nezapomínáme na to tu. Co se týká rozdílu mezi must a have to, nejlépe je to vidět na příkladu, kdy v tom prvním I am putting on weight, I must join the gym. Sám jsem se rozhodl, že musím začít něco dělat. Nikdo mi to nepřikázal. Není to moje povinnost nebo nějaký závazek. U druhého příkladu to je jinak. Ta povinnost nebo příkaz přichází od někoho jiného. My doctor says I have to lose weight. Přikazuje mi to můj doktor. Must se ještě používá k vyjádření doporučení, buď osobního charakteru, jakože musím navštívit Big Ben. When you go to London, you must visit Big Ben. A nebo formální nápis v nemocnici. Visitors must wash their hands before leaving the ward. You must study harder. You must stop smoking. Must využijeme, když chceme dát někomu důraznou radu. Měl bys víc studovat, měl bys přestat kouřit. Must, muset a nemuset, na to máme ten opis. A v přítomném čase je to například takto. You don't have to wear a tie to go to that restaurant. You don't have to, nemusíš. Není to povinnost, ale můžeš. A když potřebujeme zápor nemuset vyjádřit v minulosti, tak místo do použijeme did. A může to znít následovně. You didn't have to wait for me, but it was nice of you. Nemusel si, ale bylo to hezké od tebe. Pomocí have to můžeme vyjádřit i budoucnost, například You won't have to see your doctor tomorrow. Zítra nebudeš muset k doktorovi. A jaký význam má must not, zkráceně mustn't, to znamená nesmět. Nesmíš zapomenout zavolat svojí sestře. You mustn't forget to call your sister. Nebo formální nápis v autobuse. Passengers must not speak to the driver while the bus is moving. Teď ještě must a jiné časy. Must se používá v přítomném čase, pro jiné časy používáme have to. Takže musel jsem vyjádříme takto. I had to pay my speeding ticket yesterday. Pro všechny osoby stejný tvar had to plus hlavní sloveso. V budoucnosti budu muset I will have to leave work early tomorrow. Pro všechny osoby stejný tvar. I must leave work early tomorrow. Tato varianta je také možná, ale je méně obvyklá. Teď tu máme must v otázce. Obvyklá varianta je ta s have to. Do you have to leave right now? Kdy používáme pomocné sloveso do. Otázka s must je možná, ale je méně častá. Must you leave right now? Have to, have got to. Pokud by vás zajímalo, jaký je rozdíl, tak vidíme, že prakticky žádný. Například musím jít, I have got to go, zkrátíme na I've got to go. Když vynecháme got, tak máme I have to go a I must go, pořád stejný význam. Pro třetí osobu čísla jednotného místo have dáme has a to je vlastně celé. Jen dole ještě poznámka, pokud máme například normally, usually, sometimes, tak používaný tvar je I normally have to. I normally have to do the shopping. Teď se to ještě pokusíme shrnout. Must
pro osobní přesvědčení, názor, mluvčí to považuje za nezbytné, používáno pro psaná pravidla a instrukce. Na rozdíl od have to, které reprezentuje povinnosti, pravidla, zákony, někdo jiný než mluvčí to považuje za nezbytné a vyjadřují se tím fakta a ne názory. You must finish your homework, říká mamka. A syn, který moc nechce dělat úkoly, si myslí I have to finish my homework. Bere to jako povinnost, kterou mu někdo nařídil. Kdyby sám chtěl úkoly dokončit, tak by si pomyslel I must finish my homework. A shrnutí pokračuje otázku většinou s have to, when do you have to call your boss? Minulost a budoucnost také s have to. He had to cancel the meeting. I will have to complete my request tomorrow. A ještě 2 příklady na mustn't, nesmět. Students mustn't cheat during the exam. Nesmějí podvádět. You mustn't tell mom. It's a surprise. Nesmíš to říci mamce. Ještě jak vyjádřit nesmět v minulosti, jde to 2 způsoby, buď to couldn't nebo were not allowed to. Ten samý příklad se studenty. Students weren't allowed to cheat during the exam. He couldn't go to the cinema. Nesměl jít do kina. A následuje minikvíz. Neváhejte mne navštívit na angličtina na klíč.cz. Thanks for watching, take care and till next time.